Herečka Vendula Křížová vypadá na svůj věk naprosto fantasticky. Já jsem se jí zeptal na to, co proto dělá. Prozraďte mi tajemství vaší krásy. To je tajemství. Co děláte pro to, abyste vypadala tak dobře? Ježkovi v oči děkuju moc za poklonu. Já vám nevím, já asi proto tolik nedělám, nevím. Ne, že bych se chtěla vytahovat, ale tolik asi péče nevím, tak jako nějak přiměřeně. Sportujete? Rekreačně. Já mám ráda sport, když je spojen ještě s něčím jiným, jako že jsem třeba se svými přáteli, nebo že vidím hezkou přírodu a ráda chodím do hor. Musí mě to bavit. Kolik jste schopná utratit za krémy? Já nevím, kolik jsem schopná utratit za krémy. Jak kdy? Já používám Indulonu. Ta je úžasná, že mám suchou pleť z divadla, z těch reflektorů, takže mám vysušenou kůži, takže Indulona je na to naprosto ideální. Ale pak samozřejmě mám třeba krém, který už je cenově dražší, protože mám pocit, že o sebe pečuju. Jak bojujete s vrásky, když máte suchou pleť? Tím, že je prohlubuju smíchem. Žádné plastiky, nic takového? Ne. To jako nepodstupuju. Co vlasy? Uvažovala jste třeba někdy, abyste se obarvila na blond? Já jsem byla v jednom nějakém filmu, snad nebo nějaký inscenaci na blond. Vypadala jsem opravdu tak zvláštně, že o tom neuvažuju. Já mám... Ne. To ne.